Zdravím, dobré dopoledne. Jsme tady před Yellowhutem a snažíme se celý den sehnat gumicuky. Mám tady Subaru. Protože chceme jet zase na nějaký plácek nebo na nějaký drifto praktiso, abychom si troška zalítali, ale už máme slítaný všechny gumicuky. Takže tak, musíme to sehnat, protože jinak se nejezdí. To jsi skoupil, Hickson. Čistič. A tuning. Jsme tady u garáže. Nabrali jsme nějaký gumicuky. Už máme auto tak plný, že jsme museli koupit ještě kurtu pro sichr, abychom to dali na střechu. A mělo se nám to kam vejít, protože je to prostě jako family car tady. A teďka tady s nějakýma lokálníma tuningeřama řešíme, kde přezujeme gumicuky. Protože tady nám je nepřezujou. Takže let's go. Takže další zastávka, jsme tady před nějakým lokálním Ching Chong tire shopem. Hydratuju. Máme gumicuky. Teďka jsme se tady domluvili se šéfikem, že nám to přehodí. Nevím, proč to bude dělat hodinu, ale bude to dělat hodinu. Ale bude mít bílý kola, protože to jsou ty, co jsme fouknuli. Že to je tady jako ready. Hele, to jsou ty kluci z té garáže. No. I to bude trvat hoďku, takže si půjdeme s tím dát asi něco dobrýho kýlu, nebo se tady někde vyzevlíme. Ale je tady docela vedro, že jdu se uschladit dovnitř. Otevírat klíčkem. Ale klíček nemáme. Takže gumicuky máme přezutý. Jsem zvědav na to, jak budou vypadat po tom našem laku. Jako doufám, že to bude Championship White tak na Type R-ku. Zjistili jsme menší problém, ale vodom jsem zjistil menší problém, ale už máme zajištěn takzvaně. Jaký je ten kód? Chap off, nevím, 6674, něco takového. Prostě sám tady vybal chap, teď tam vlastně vypadlo a matka off. Jsme jeli koupit novou matku, což teda se ukázalo, že je větší problém, než ale asi lepší tam. Než jsme si mysleli v Japonsku a chcem zkusit tam dondat, no. Tohle je dobrý jako, ale teď jako actually jestli to hrotit, šup, posmečku. Kámo, ale tady to jako rozkouříš strašně, když to nedáš. Co to bylo? Zavářka. Jo, tak tam je hever, je tam kovová krabice, tam je toho hodně. Tohle je jako ultra toge. Auto. Tohle je mega uzonký. No jasně. Kámo, když on tady s tou 13 se nemůžu vejít, kámo. To je na polovičního kompakta, ty vole. Tak kompakt troška volí to na brdelí, no. Ale jako cesta nádherná. Jasně. Oni chodí jakoby v těch větších skupinách většinou. Že si postaví prostě jednoho dole, jednoho nahoře. No jasně, a volají si. A volají se a říkají si, kdo může jet. No to je snadno, tady jo. Takže to... Takže je třeba dost možný, že vyhořený tam vzadu. No teď jo. Zavřeno. Zavřený. Super. Ale to je dobrý pácek. Tady se vždycky scházejí ty autíčkáři totiž. Ale u toho jezera je jako skurvě, třeba o 10 stupňů jako sendit mít. O 10 stupňů No a tady ty labutě, že jo, tak to je jakoby reálný místo z Initial D. Jo. A jakoby reálně, když bude hezky, tak potřebuju určitě to. Jsem nevěděl, že jsme na Route 66. Jdeš na blbý straně, ale... Dáme si na chvíli trochu Evropy, prosím. Trošku Evropy. Jo. Ty píčo, tak to je hrozný, kámo. To je hrozný. Ještě jak sedíš na druhé straně, co? Na druhé straně, to seš debil, Tak už takhle jedeš po dálnici, jakoby? Tady. No jo, ale neuvědomuješ si to tak. No psane, nekaž nám srandu. Kde je co napsaný v češtině? To ses posral. Okamžitě pojď se mnou. Já to... Cože? Co? Cože?
Chrám Haruna! Jezero Haruna, čo? To si děláš prdel! Tady je normálně dlouhý Ačko napsaný. A tamhle nahoře je jezero. Takže jenom byste jako věděli, o co jde, dámy a pánové. Tady to je Mount Akina, my to tady jako tady s kolegou máme docela nažděný v Asetu, takže tohle je docela jako crazy moment pro nás tady bejt, protože to tady znám jenom v té hře. Vždycky tady takhle přilítnu, ručka, dvojka, totální reverse entry výhoř a takhle to narveš za ty další svodidla a prostě pálíš to dolů. Tady jsme nahoře a tady se jde jenom dolů. By the way, mají tady cool, růžový drink, Red Bull s kliky hákama. A je to docela dobrý, je to docela jako uspokojující. Jsou první mini horníci. A čím vejš půjdem, tím je tam další a další horník. A každý horník dělá něco jiného. A je jakoby fakt mega, je to jako mega vtipný. Čum, tamhle ten má metlu. Ten vymetá Takže ten prostě tady zametá rail. Přesně. To bude ještě docela do schodů, co? Jo, to se připrav. To se docela projdem, co? Teď jdeme do schodů. Jenom. Ajaj, už to vidím. Jo. A za těma schodama jsou ještě další schody. Já s tím počítám. Hele, zametá. Může se na ně šahat? nevím. Protože on to může přinášet špatnou tu... Právě no. Nebo jestli ho pohladíš, jako měšíce podle mě hladí. Po plešte bych ho pohladil. No ale že to je pro štěstí něco, nevím. No to je jedno, já si tomu dám vlastní štěstíčko. Já mám hrozně rád přírodu a fakt mě tady hrozně baví. Jak ty barvy jsou takový jako sytý prostě, když je něco zelený. Je to prostě fakt zelený, když je něco prostě takovýhle fialovo-červený, je to prostě úplně červený. Tady máš obrázek, jak je to rozkvetlý potom, když je to rozkvetlý. Je vzdělaný, ukáž. Tenhle je vzdělaný. Ty vole. Ještě pár schodíků. Jsem rád, že tady do kamene vytesali i nás tři. Tak co? Čum. Kde chceš jinde být než tady? Proč? Nepotřebuješ být jinde než Ne, tady. kámo, čum, mám kavčo, pantofle, hrám jako debil. Jako tohle je sen. Tohle je jako bomba. A jde z toho úplně jako respekt z té budovy celý. Tohle je hodně jako majestátní budova. To je crazy. Já nejsem úplně jako milovník tady takových těch jako atrakcí, ale tohle je fakt jako krásný. Ještě jak je to tady v té přírodě, fakt na tom kopci. Je to takový majestátní prostě budova a ještě na takovém jako nádherném místě, tak je to fakt jako sen. Fakt mě to jako baví tohle. Prosím tě, pojď sem, já tě chci vyfotit. No tak to jsme taky my tři, ty panáčci skoro. Čau. Ježiši, to je ono. Je tady Hix nejlepší jakoby zima, nebo tohle? No tady je víc srážek, takže víc sněhu, jakoby. Jasně. Ale tady seš, jakoby, tam nahoře na tom jezeře jsme byli ve 1100, kámo, to je jak špindl. Ale tím, že prostě ten vzduch je tady suší, je tady prostě víc srážek přes zimu a takhle, tak tady prostě nakydá kreten. Jsme live. Jsme live, takže tamhle v té garáži jsou vlastně jakoby 3 Mazdy, 1 osmička, 2 sedmičky a každá je na něco. Jedna je na grip, druhá je na drift a třetí je ta třetí a ta je jakoby jenom na cruise. Jenom jako na flex. Ale stejně to má bodykit, karbonovou kapotu a to jo. Tohle je mega hustý. Tohle je twin turbo 1000 koní. To mi minule říkal týpek. Čum, takata pásy, rekaro sedačky. Tak ono jako mě už stačí vidět, tak velký je ten cooler, kamaráde. Tam je double cooler. Ty píčo to. Vidíš,
snečka. Neuvidíš snečka. Ale tohle to nejezdí a jenom tady stojí, kámo, to se od minulého roku nehlo. Tohle je tady jenom jako na flex. Jo, tohle je to samý, ale tohle je drifťák, ne? Ne. Nebo nevypadá to tak úplně. Něco to je. Kámo, to je karbonový křídlo. Jo. Kdyby si švihnul to karbonový křídlo, tak jsi úplný bůh. Ale úplně jakože vyšisovaný už. No a co? Koukneš? Kouknu do modrý klidně. Nejsmo kola. Endless, kámo, tak tohle je dodávka snů. Endless brzdy na dodávce, 6pístkový s floating diskama, tak to seš jako... Ricardo sedačka v dodávce. To seš magor. Týpek má na dodávce větší brzdy jak já na Jardovi. Shifter v dodávce. Čum ten malý shifter. No. Konec, doufal jsem, že bude otevřená ta garáž. Ještě tady máme ale jedno auto, to vykuchaný. Tu 7? No. Tu neznám. To tady minulý rok jako ani neznám. A to vypadá docela pojízdně, ale. To vypadá právě pojízdně, no. Tohle mě jako baví. RX-7. Takhle vykucháno hezky. Baterka, kámo, vytáhla libově. Čum. Baterka libově. A víš proč je tady? Protože řidič sedí tam, aby se to líp vyvážilo. Karbonový křídlo zase. Tohle mě baví jako. Čum ten lauf. Jako bude hodně fungovat. Hlavně Aničku baví tady ty auta, že jo Ani? Moc. Já si to fotím esteticky na staríčka. Dobře. Ale no. baví mě tady ten vibe, že když nemáš karbonovou kapotu a karbonový křídlo, tak tady prostě jako nejseš cool. No way. No, Tady prostě stojíš za hovno. No Sone, jaká je situace? Taky něco tam hitovalo. Chceme umýt hujdu, je to složitý? No jasně. Tady prostě skoro nejde umýt prostě pekáč, takže jsme teďka už konečně někam dojeli. Jsme zastavili. Tady to vypadá asi takhle. Takže si tady máme něco z toho vybrat, ideálně. Teď tady ukážu. Bomby. Tohle je prostě jediná tady myčka, prostě široko daleko a ještě k tomu automatická, takže vapka prostě nula, vapka tady neexistuje pro ně. A vapka není, takže se nedá nic dělat, že jsme tady asi hodinu prostě, než jsme našli aspoň tohleto. A teďka je spíš jako úkol zjistit, jak to funguje, protože tady to vypadá asi jako takhle. Nikdo tady není, žádná bouda tady není, je tady ta sranda. Takže zrovna jak to dopadne. Něco jsme tam navolili, ale jestli to bude mytí, nebo čištění podvozku, nebo třeba vyfoukání kardanu za 500 lumírů, tady bude probíhat teďka nějaká akcička, bych řekl. X, stojíš moc daleko. Musíš blíž, stojíš moc daleko. Stop. Tohle zavři. Je to ready. Nevím, co se děje. Jestli budou nějaký bomby, nebo... Jo, hele, už se něco děje. Strašně mu to umé čumák týpkovi. Tady prostě nejsou vapky, nebo nenašli jsme. A prostě tady probíhá. Hele, něco to udělá. Co, to nevím. By to nebylo všechno tohle, by mi to umylo čumák a vystrou se na něj. Docela kvalitní trubka na krabičce. Nevím, jak jsem si to asi rozmyslel. Já prosím do píči, neumím ty vole. Pak chce jedno, a pak druhý, a pak třetí, a pak... Zeptej se, kde jsi zapomněl ty brejle. Zdravím. Máme tady další den. Dneska je přejezd do Tokia. 36 minut od Up garáže, protože po cestě samozřejmě dáváme nějaký jako lehký shopping. Tady Hickson před náma.
Ještě se to nerozsypalo, jedeme furt, krása parádička. Nevím, jestli jsme asi v tom hotelu, protože on to včera večer přebukoval, takže jsme v nějakém hezkém hotelu. Myslím si, že budeme pokaufit něco, pak se ubytujeme, no a večer na japonský Ačko. Takže tak, really excited. Takže, tie-dye-check. Tohle to bude vždycky tie-dye-check. Domson Jocks Garage je tady. Tie-dye. Máme dneska dostatek tie-dye. Hele, ale hezká šíře. Hezká šíře. A počkej, ale důležitý je ty Parkside Fusakle, to je ono. A kde jsme? Udělej tady rychlej check, kam jsme to přijeli? Up garéží. A tohle není ta úplně největší, co tady je. Ne. Ale je Zweipatrová. Zwei HB? Richtig. Zusammen, richtig. Dostali jsme se na důležitou destinaci a to jsme před tou největší upgaráží, co tady je. Samozřejmě jsme zaparkovali naší Altezičku vedle, samozřejmě ty největší střely, tak tady stojí vedle sebe ty střely, ne? Tady je Domson, klasicky vyndanej, protože tady vidí něco v plniči. Totální střelba, prostě úplně sen. Tohle je jedna věc cool, ale K-Truck na NK kolech je ještě jako next level. Asi jsem našel jako asi moje nejoblíbenější auto tady v Japonsku zatím. Přesně jako takhle bych si přál to mít. VSK, brightky, kuchnutý, klec hezky, tady roof extension, kufříček, trubička a stylovečka. Povolení k natáčení. A tamhle už vidím nějaký volanty. Tam rovnou. Za 2, kámo. Za 2000 šlupek. To si přivezu. Kámo, mega styl. Mega dobrý. Takže ten dovoz bude stát dalších 20. Za mě ideál, jakoby. Tady za kolejnice. Beru. Ale tohle mě baví. Tahle ta zeď těch nárazníků. A jenom poznáváš ty auta podle těch předků. Kámo, čum! To je z té VRX v STI Final Edition, to přední celý karbonový lipo s tím undertrayem. Tak to je crazy. Takže jak se dalo čekat, v garáži toho moc neměli, protože je to tady hrozně vybraný. Jsme si každý koupili aspoň nějaký ty nismotrička. Tohle není ta 15, co za náma lítala na Majhamnu. Není no, ale tohle je Vert. To je kábro. To se takhle mé vyklopí, tam se složí ta střecha a jedeš bomby. Tak tohle je hodně jako old school build a ještě úplně jako takový retro bodykit na tom. Hicksne, jsi spokojený se svýma nismotričkama? Musel jsem si koupit nismotrička, protože tam neměli nic jiného. A měli 2 a kolik jsi jich koupil? 2. Obě 2. Správně. Hicksonův vlhký sen. Úplně, jednou. Tak to je... Hele Hicksne, já bych řekl, že jsme tady správně. Vedle té Altez Hickson. Tak Stojím. co? Jsme tady? Či musíme zkontrolovat, jestli stojím rovně, tady se to fakt hrotí, tady to není prdel. Stojím v rámci mezi. Dobrý. Můžeme ven. Dorazili jsme do naší destinace a je to hodně cool. Je to takovej obrovský car meet prostě, ale jakože je to vlastně parkál a všichni se tady sejdou vlastně jako jen tak, protože mají prostě rádi auta a my jsme tady taky, protože máme rádi auta, že jo, Domsone? No jasně. A tady je naše auto, naše láska, naše hůčka. A hlavně důležitý, na to se nesmí zapomínat, je náš hlavní sponzor a to je Velostorm Racing, protože ty jsou nejdůležitější. A tady vedl nás samozřejmě kolega v Alteze, možná má krapánek větší křídlo, ale tak to nevadí. Má větší křídlo, ale nemá dvoubarevný kola, což znamená, že to není drifták, takže to není vončo. Počkej, ne, hnedka, důkazy mluví za všechno. Stříbrný, Z tohohle? bílý, modrý. Nevnímám. Jasnej drifták. Jaký jsou tvoje first feelings? Uvidíme. Uvidíme, jo. Vypadá to dobře.
I mě to baví. No teď ty Skyliny byly moc. No, ty byly úplně přehrocený. Našli jsme tady BMW 28 520i. Auto vypadá, jako kdyby před 3 dnama vyjelo z fabriky. Bílý, šíbr a hlavně, to nejdůležitější, tady v tom autě se cítíme jak doma, protože to má volant na té straně, jak to známe. To není vůbec špatně, že ne? A hlavně to jako nekončí, tady jako projede jedno auto, jak si jako řekneš dobrý a najednou další a tamhle se může otočit a další. Prostě jako never ending. Je tady nějaká RX-7. A je tady Liberty Volk střelba zelená s karbonovou kapotou. A tady nejoblíbenější auto mýho táty. Totálně vytuněný prostě Datsun na zemi a čum na ty blast pipes, jaký to má. Race kola a jako tohle je jako fakt porno. Agresivita jako maximálně. Ten chodíš toho vole úplně na ráně. Ten je libovej. Ten je super, kámo. A tohleto, druhý nejoblíbenější auto mýho táty. 240Z, ale jako vatanábe kola, brightky, vykuchaný, prostě tak, jak to má být. Sypačka prostě. Tohle mě jako fakt baví. 36 sedan s motorem z E90 320 SI z toho závodního auta, má to 300 koní. Prostě tady vedle toho sedí týpek, prostě felí tady. Tady máme nějaký pořádný kvalitní paint job, jak to koukám. 15 ve stylu, karbonová kapota, musí být. A tady jsou ty, to je to tvoje Bayside Blue GTR, který jsi celou dobu přál vidět. Jsi spokojený? To je jako totální porno tohle. A nejvíc vtipný je to, že tady není jedna 34. Tady je druhá 34. Tady je třetí 34. Tady je čtvrtá 34. Tady je pátá 34. A tady je šestá. A jich tady 6. Půlka z nich jsou výspeky, jeden z nich je dokonce i NUR 2. A hlavně jsou pořádný Z-spec fendry. To mě nejvíc baví tady na těch autech. Tyhle fendry prostě, to je totální agresivita prostě jako. A tady prostě třeba Liberty Volk 35 a tady, no tak to si děláte srandu ze mě. Tady je Liberty Volk S15, tak to si děláte srandu. Totální track tool 46 na volkách vykuchaná jako nádhera, to mě fakt jako baví. Tady bílá 33 GTR, Domson ve stylu, klasik, nádherný chaser, tady Evo zrychle a zběsile. Jsou další výstřely, jako fakt nálož auta, jedno za druhým. Tady další prostě přijíždějí. Další. Krásná nová MX-5. To jsem ještě neviděl takhle hezky upravenou. Asi drifťáček podle kům. Hicksne. Tohle je tvůj člověk. Už to tady řeším. Už to řešíš? A co má za kola? Thank you. Kde je to turbo? Tamhle. Kvalita co? Kvalita? Cool. Ty Skyliny jsou fakt jako dělo, ty. Jsi hodně ujetej ze Skylineu? No jasně, prostě hlavně to jsem u 2 Skyline domů a Chápu, máš splněno. Teď odjíždíme, ještě tady hub.
Kámo, škoda, že nemám to tričko Andy, co jsem měl, s tím modrým Skylinerem. To je pravda. Pozor děti, já mám auto, pozor. Gaijini projížděj. Ježíš bacha. Slušný. Policie vyhlásila konec a tady to není jako u nás, Jsem. že což nějaký mír pál. Jsi to? Uspokojený? Jsem úplně jako vymaštěný z toho. Máte tady prostě i krám, takže tady si koupíte kávy, A tady prostě můžeš být celý den a být jenom šťastný. Ale tak my bychom tady byli celý den a byli bychom šťastní. Je to tak. Vylož tomu. To je ono, to je přesně to, co jsme potřebovali. No jasně, může být pár dobré. Přesně. Máme tady další den. A dneska jsme byli jako donuceni, nebo nám tady byl od našeho TripAdvisora doporučený, že bychom si měli vyzkoušet tady aspoň jednou lokální MHDčko. Takže dneska bohužel bez Altezy, což je samozřejmě velmi smutný. Ale zase bude jiný zážitek. Je to tak. Hrajeme si na turisty. Uvědomíme si, proč jsme rádi, že máme auto. Tak X-ne, jak vypadá tady ta situace? Jedeme Ačkem, Bčkem nebo Cčkem? Ne, tady je vtipný To jenom je to, celá že abeceda. nějaký metr jezdí dokola a nějaký metr jezdí jenom z bodu A do bodu B. Takže občas tam můžeš jakoby čekat prostě v tom metru, že jsi to přijel, tak prostě přijedeš znova a občas musíš vystoupit, jsi prostě v hajzlu. A prostě za hodinu jsi zase tam, kde jsi byl. To tak včera, kdybychom měli metan, tak jezdíme do dneška. Crazy. Jakože bych si hrál na Assassin's Creed a skákal byste z balkonu na balkon. Tady podle mě určitě je nějaký Assassin's Creedák. Jako... Myslíš? No bajko. Co Tokio? Zdravím. Je to sen. Je to sen? Kouká. Je to hodně windy. Zer windy. Hele, 7 Lumiere, jdeme správně. No jasně. The next station is Shibuya. Shibuya Line 20. Vítejte v Tokiu. Tohle je fakt crazy. Tohle to je to místo, kde Sean s Hanem ujížděli v té poslední scéně. Tady to je ta obrovská křižovatka plná lidí a je tady fakt jakože raketa lidí. Crazy. Crazy? Jak Václaváček? Ještě by nám tady mohl někdo něco prodat. Jo, koupil bys si něco. Dlouho jsi nic nekupoval, chápu. Přesně tady bych to odpálil, tady bych to takhle rozgumoval, 3minutový burnout, nechal tady gumy. Jak jsem říkal, že to není dobrý nápad. Prej ne, ale že to vypadá docela sízně, povrch kvalitní. Kde se to nacházíme, Hicks, ne? Když se jdem podívat na skatepark. Jsme na střeše baráku. Třeba v 10. Tady je prostě jako parčík a nikdo tady není. A je tady skatepark. Škoda, že máme aspoň to prkínko. Svaz by ses? Mega. Jo? No jestli bych se pohoupal. Je to zamčený. Tam to je podle mě ziný. Tisíc škudlíků a mystery box. Co chcem? Kámo, jako... Tank berem. Tie-dye. Tie-dye berem. Počkej, co to je? Počkej, to zmapuj to. Kámo, tam nic nebude. Volant. No jasně. Jsme smažit. Potřebujeme reprák do auta. PSPčko, hoši. Potřebujeme reprák do auta. Dobře, vem to týmový reprák do auta, vraž to tam. A jo, here. Here you can spend the money. You can choose. Wow. And Bude to 4 červená. Stojí.
You just press 1. Ty kuloňář. To nezní jako reprák. To je stav kartáček, nebo co? Znova. Kartáček za stopa. Teď ty. Zase si to. Kurva. Teďka už nemůžu jinak. Vládu tam Zkoušíme tady mystery box za 150 korun. Co se to stalo? Kartáč. Může nám tady vypadnout nějaký úplně výstřel. Tohle je prostě one go or no go. To prostě buď to padne něco extrémního, anebo padne totální šlupka, že se nevracíme. No, tak pojď. Počkej. Send it. To jsem zde. Stal jsem kaktus nějakého vázu, ale co to je za sračku? Tak teď ty. Já tam nebudu vyhazovat zbytečně Dělej, peníze. to musíš. Všichni jsme to koupili, musíš, padne ti ten reprák teď. Tak si to ven. Držím. Ayana, what you think about it? This machine. Nemám. I have. Oh. Nemáš se na to. Ne, musíš. Já tady mám Ale ještě jestli ti padne reprák, tak je Aničky, je to jasný. Jo, ale bude v našem autě. Jo, hele. I thank you, Ani. Anička vytazá škudlíky, Kuba může gamblit. Ano, gomenasai. はい。ごめんなさい。 Arigato. はい。 Saj. 頑張って。 1, 2, 3, 4, počkej, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tak dobře, to jsem zvědav. Taky hodně jsem to procejtil, jakoby. Nic. Nevyhrál jsem nic. I won nothing. Open. Gucci. I won G. Tak tohle je double mystery box. Jasně. Rozervi tu krabičku Úplně prostě. jako malý dítě. Na Vánoce. Ne, Úplně to prostě. demoluje, Ježiši, napínáš nás, úplně to trhej. Jako snup hračku. Kabel si dostal. No jasně, to Já Počkej. potřebuji kabel, on svítí. Já mám nejlepší věc. Mám nejlepší, já jsem potřeboval nabíječku, já jsem ji dneska ztratil. A je to Cčko do Lightningu. Bez tak. No jasně. Nebo nevím. Lightning Type C. Dobře, a zapneme modrou barvu a máme to úplně vyhráno. To je nejhorší si to dát domů. Ještě jsme se jako tak rozhodli, že bychom se zajeli podívat na ten legendární streetový spot, kde se lítají ty reverse entry. Budeš se taky polítat nějaký reverse entry? Pochybuju, že takhle naložený budeme dělat reverse. Tak vyložíme se a ty můžeš lítat reverse entry. To jsem jako zvědav. Přesunuli jsme se o dalších 10 minut dál. Doufám, že už tentokrát máme ten správný spot, protože abych řekl pravdu, ono vlastně je docela složitý jako sehnat ty souřadnice, protože on vám to samozřejmě nikdo nechce říct. Takže to tak jako se to snažím nějak vydedukovat podle toho, jak to tam vypadá. A samozřejmě podle internetu, ale teďka už to začíná vypadat jako někde, kde bychom asi chtěli být, ale ono to tak vypadá skoro celou dobu. Ale tak uvidíme, máme to 2 minuty. Další policajti. Takže by bylo Ale- první zastavení. Ale jsme asi správně, protože jsme potkali nějaký auta. Sice nějaký hujdy, ale možná bychom mohli být tady už konečně na dobré cestě za nějakým doriftem. Teďka se nacházíme už na místě. Už jsou 2:45 ráno, nejde to vidět samozřejmě. Ale jsme tady. Křižovatečka, no a já bych jel furt jakoby po hlavní, takže furt rovně
rovně a tady vlevo se drž. Jo, to je tahle, tady to rozhazují tou váhou. No já doufám, že právě to tady jako tak jako vysmejčej a že pak tam dál bude ta křižovatka, kde prostě se to úplně totálně trestá. Bo jako, doufám v to asi, nebo to už byla tamta? To už byla možná tamta, já jsem tady v tom ztracený. Ono je teda jako taky dost možný, že to trochu předělali. Kámo. Viděl jsi ten parkál? Jo. A nebudeme moc kontrolovat? No to je blbý nápad. To máme tady. Nevím. Rovně? Já se neznáme to celé zpátky. Víš, jak chceš?